O čerte. Dobrý den, děti. Víte, kdo já jsem? Víte, jak se jmenuji? To Mikuláš. Já se jmenuji Mikuláš, ano, správně. A víte, kdo je tohle? To je uděl. Neboj, já řekni, kdo to je. Kdo to je? A víte, jak se jmenuje? To je Ukrut. Dost Ukruté! Víte, proč jsme děti dneska přišli? O čerte, já tady zůstaň sedět. Zatím si nikomu nepomůžeme. Čert tam zůstane. Podívej, čerta tam nechal Mikuláš. My nechceme čerta. My nechceme čerta. Ne. Jsi hodnej? Víte, proč jsem dneska přišel? Neboj. Přišel jsem se zeptat, jak jste se celý rok choval. Mám tady takovou knížku. Podívej, A v té knížce je všechno napsáno. No? Tak začneme. Která pak z vás je Barborka? Podívej, on zahnal čerta. Kde je Barborka? Mikuláš zahnal čerta. Kde je Barborka? Kde je Barborka? Tady vidím, že občas zlobíš maminku. Je to pravda? Není to pravda? Ukruté! Neboj. Mikuláš zahnal čerta. Zole! Jak vidím, mluvíš pravdu. Řekneš mi nějakou básničku nebo písničku? Tak povídej. Mikuláši, andílku, děkujem za naději. A ty čerte chloupatý, jen si zůstaň za vraty. No Šikulka. Mám tady pro tebe nějaký dárek. Dostane, podívej. Vidíš to, řekla básnická rozená. Jak se říká? Ty kluč, Ukruté! Zdravíčko. A který pak z vás je malý Daniel? Pojď si ty, chlapečku. Tak na. Tady máš od nás. A dále tu máme Kristýnku. Tak povídej, Kristýnku. Já tady čtu. Tam červenísku. Počkej, papečku. Výborně. Tak milé děti, já se s vámi rozloučím. A za rok se na vás opět přijdeme podívat. Ty s Ukrutem. Tady nic nebudou. Mějte se tu hezky, nashledanou. Nashledanou. Tady počkat. Pojď, Ukruté, jdeme vedle. Počkej.